že jako to, co já si myslím, že přeceňujete jako Hitler, jako myslel tam. On ty věci, který jako říká, on to nevymyslel. Prostě on jako vyčerpal, jako vyzničeno. Prostě on jako načerpával věci, které jako byly běžný v nějakém prostě kulturním, intelektuálním prostě okruhu, který jako načerpával a pak je interpretoval jako by dál a něco z nich jako vyvozoval. Ale on měl tu šanci jenom díky tomu, že vlastně že, jako je přicházel na úrodnou půdu, ale teď nemyslel jako sociální, že třeba byla krize, ale na úrodnou intelektuální půdu. Prostě bylo jako připravený dávno před, dávno před ním. A on vlastně pouze měl tu možnost. Jo. A proč jenom tu možnost? On měl ten jako mesianistický teda nějaký prostě cíl, prostě, který jako měl. A Němci se do dneška trápí tím, jak je to možné, že tenhle ten střet je oslovil. Prostě oni to do dneška si nedokázali pořádně pomenovat, jak je to možné. Ale prostě on to nevymyslel. Prostě on není jako... Jo, já naprosto, my, naprosto, my, naprosto jsou souhlas. My se tady snažíme jako interpretovat jako Hitlera. Prostě to je naprostá blbost. Prostě on nebyl jako myšlenkově nějaký prostě genius, který by to jako by představil, jen to jsem já vymyslel. No, ale to já s náma naprosto souhlasím. Jasně, ale jako je to důležité. My se tady jako zabýváme... Jako, ne, já můžu se zabývat, ne, můžu to u tohohle zastavit? Říká, no. Prostě to není, jako by to je důležitý jako pod nějaký podhoubí prostě, ale jako mnohem důležitější je tam jako by ta psychologie. Já můžu na chvilku jenom do toho skočit. Já s náma naprosto souhlasím, že on to nevymyslel. Já si myslím naopak, že to právě je strašně, že to je ten problém. Ale vzhledem k tomu, že to nevymyslel, tak ani proti němu nemůžeme používat racionální argument. Ne, můžete mi nechat chvilku domluvit. On to nevymyslel, on převzal to, co se naučil ve škole, ve společnosti a tak dále. Když půjdete dneska na základní školu, ten základ se naučíte úplně stejně. Akorát, že vám tam zakážou ten rasismus, protože všichni víme, že to je strašný. Ale jako jasně, prostě... Vydržte. Náš první prezident, Ivan Beneš, aplikoval úplně stejný věci. No, když on taky byl národní socialista. Jasně, ale to se tě tohle, takže to je vlastně jako úplně běžná, jakoby společenská pravda. No jistě. Pravda, tak jak jako byla prostě, jako je... No, ale to je i dneska běžná společenská pravda, ten Darwin. Dobře, otázka je dost nepříjemná, ale jestliže vy uznáte, že Darwin má pravdu, tak já se budu ptát toho učitele v té škole, dobře, proč nemůžu teďka jít vedle do té třídy a něco tam ukrást, abych si přilepšil. A on mi řekne, no možná, jak bude argumentovat, no něco se nám špatného stane, protože na to máme zákony. Ale nebo jak mi chcete zakázat... Jak mi chcete zakázat argumentem spravedlnosti, že to, co dělám, je svinstvo? Já vám řeknu, takhle příroda funguje. Když se prosadím, vyhraju. Čili, jak říkáte, že Hitler to jenom převzal, no, on to, celá západní civilizace na tom pořád stojí. Tam žádný velký rozdíl není. Akorát, že tohle už víme, že je strašný, takže všichni od jakýhokoliv... Ale to vám, dneska je to tabu, ten rasismus, ale když si vezmete toho Darwina a nebudete se toho bát a přiznete si to, tak uvidíte, že on byl teoretický rasista. O tom se samozřejmě nesmí mluvit. Spousta intelektuálů současně, který ovládá Evropu, jakoby kulturně, má ty samý názory, akorát je není schopná domýšlet, není to daleko racionálnější a důslednější v tom, že domýšlel ten darwinismus prostě důsledku. To znamená, že ty lidi mají stejný člunkový základy, ale nevidějí prostě ty konkluze. Říká, že se potom dá argumentovat, samozřejmě, že dá. Byl velmi racionální. Axiomy pochybný samozřejmě, ale brilantní konkluze, brilantní závěr. Dnešní intelektuálové postmoderní jsou totálně jako úplně mimo racionalitu. A ovládají si... To znamená, no, ale současná využíval nějaký teze, prostě myslím, jako ke svým politickým cílem. Prostě, takže s ním ale každý politik má nějakou filozofii toho, co dělá. Prostě, ale se současně má intelektuálma. I když o tom neví. Má nějaký cíle a sleduje a to má nějaký přišel. Promiň, ale současně má ideologama Evropské unie. To jsou prostě nejlepší pravdy, kdyby se šlo důsledky. Totálně. A ten holokaust je naprosto přijatelné. Jako vyhlazení prostě, jak je vojen národa. Protože tam nejsou žádný právní základy. A jsou zcela racionální. Dovolávají si nějakých zvyklostí, ale racionální to zhodně nemají. Nevím, já teda, když jste u té racionality, zkuste říct racionální argument proti této logice. Nechvolal jsem zároveň, že
nedořešené. Ne, fakta. Fakta, jakýkoliv fakta, který mi uvedete, je, tahle teorie umožňuje vyložit tak, aby byly v logice té úvahy. Čili, jestliže mi uznáte, že Darwin má pravdu a boj o přežití je důvod, proč lidi vznikly, tak mi řekněte racionálně argument, proč bych já se neměl těma zákonama řídit dál. Proč bych nemohl použít násilí, když se mi to hodí. Morální řád je aplikovatelný zákon. No ne, tady je morálka přežití, tam morálka v klasickém smyslu neexistuje, tam je prostě správně to, co přináší úspěch.